Justice League je už několik dní v kinech, takže je na čase si ji pořádně a důkladně rozebrat. Předem teda upozorňuji, že tohle video bude obsahovat spoilery. Tady na kanále máme krátký zhodnocení snímku bez spoilerů, takže pokud hledáte právě tohle video, je pro vás k dispozici. Pro vás ostatní, kteří jste už film viděli, nebo vám nevadí, že se dozvíte spoilery, tak pojďme na to, pořádně to rozebereme. Doufám, že se mi podaří mluvit alespoň trošku strukturalizovaně, ale pořád jsem plný dojmů, tak snad se to ze mě nebude hrnout z páté přes deváté. Začněme trošku ze široka. Justice League mělo být takovým prvním vyvrcholením toho společného provázaného světa komiksových DC filmů. Ten svět zahájil samozřejmě Muž z oceli, následoval potom Batman versus Superman, kde už bylo daleko víc náznaků širšího komiksového světa osázeného mnoha a mnoha hrdiny. Dále jsme dostali Suicide Squad, který tak trošku ustoupil bokem, Wonder Woman, která taky maličko ustoupila bokem, a teď teda se to všecko spojilo v Justice League, nebo minimálně ta hlavní dějová linka, řekněme, se Supermanem, teďka pokračuje a vrcholí v Justice League, kde už bylo potřeba dát dohromady celou řadu hrdinů, kteří jedině pospolu dokáží vzdorovat té velké mimozemské hrozbě. V zákulisí tomu předcházela celá řada potíží tomuhle tomu plánu, tomuhle tomu záměru. Ty předchozí filmy nebyly dobře přijímané, kulminovalo to, nebo nejvíc to bylo vidět právě na tom Batman versus Superman, kde si diváci stěžovali na to, že ten snímek je roztříštěný, je příliš takový depresivní, bere se příliš vážně, i když ta dějová linka nebo těch několik zápletek toho filmu příliš vážně v mnoha případech brát nelze. Diváci si stěžovali na vizuální podobu, na zpracování hlavního záporáka, na zpracování triků, na podobu choreografie a vizuálních efektů akčních scén. Těch problémů tam byla opravdu neskutečná řada a nejvíc si ten film v podstatě užili fandové nebo zarytí fandové komiksů, kteří ty komiksy dobře znají a ocenili, že ten film je těm komiksům věrný a nachází tam celou řadu styčných bodů, odkazů a tak dále. Ale to drtivá většina diváků samozřejmě možná ani neví a i pokud to ví, tak to nikdy nemůže ocenit, protože jenom tuší, že se koukají na nějaký odkaz a jen to naprosto šumák. Chtějí dostat kompaktní, souvislý film se zajímavými postavami, výpravným dějovým obloukem a tak dále. To tam nebylo, doufali jsme, že teď se to konečně podaří napravit, protože studio Warner i jednotliví tvůrci se dušovali, že se poučili ze svých chyb, poučili se z recenzí, z ohlasů fanoušků a tak dále. A všechno se pokusí napravit. Hned tedy při premiéře Batman vs. Superman a těch negativních ohlasech se začal scénář Justice League přepisovat. Natáčení následně začalo asi za 2 měsíce potom. Nevíme úplně přesně, kolik se do té doby podařilo vlastně přepsat, předělat, ale ve chvíli, když novináři hned v začátku toho natáčení snímku se přijeli podívat na plac, přijeli si popovídat s tvůrci, udělat s nimi rozhovory a tak dále, tak v tu chvíli hlásali, že to všechno vypadá nadějně, že opravdu se zdá, že ti hrdinové najednou jsou plní naděje, jsou schopní nést takový ten optimistický symbolismus, být motivací pro ty obyčejné smrtelníky, prostě dát s těm komiksům zase takovou tu aureolu něčeho prostě inspirativního a optimistického. V tomhle to vypadalo nadějně, v tom, že ty postavy najednou měly smysl pro humor, dělali si srandu ze sebe navzájem, ze sebe samých, měli nějakou, řekněme, týmovou chemii, týmovou dynamiku. Super, všechno vypadalo poměrně nadějně. Pak přišly první trailery, vypadaly hrozně, vypadalo to úplně stejně jako Batman vs. Superman. Přišly další trailery, zase vypadaly hrozně, zase to bylo všechno prostě hnědý, černý, šedivý, vyblitý, vošklivý. Už teď pravděpodobně řada z vás zvedá pěsti a řítí se do komentářů mi vynadat, tak prosím, schutí do toho, ale já si stojím za tím, že takhle ten film prostě vnímám. Pokud vy ne, budiš vám přáno. Můj názor je takový, že ten vizuál, který miluje Zack Snyder, je prostě ošklivý. Bohužel Zacka Snydera následně potkalo životní neštěstí. Zemřela mu dcera, která spáchala sebevraždu.
což je samozřejmě něco, co si naprosto téměř nikdo z nás nedokáže představit, jaký to zážitek, ale je zcela pochopitelné, že Zack Snyder v tu chvíli naprosto nechtěl pokračovat v natáčení filmu. Natáčení filmu se tady vzdal. Nicméně tvůrci měli štěstí v neštěstí. Už nějakou dobu se ten film zase trošičku přepisoval, protože studio ten film vidělo nějaký hrubý sestřih, nebylo stále ještě úplně spokojené a ještě víc ten film chtělo odlehčit, ještě víc chtělo zapracovat na postavách, jejich týmové dynamice a tak dále. Proto si najali Zacka Snydera, nebo lépe řečeno, Josse Whedona. Nebo lépe řečeno, Josse Whedona si nenajali právě za tímto účelem, ale spolupracovali s ním na jiném projektu a řekli mu, hele Josse, když už pro nás děláš tohle, pojď se podívat taky na tu Justice League. Josse tedy přepisoval scénář, měl k projektu tím pádem blízko a když Zack Snyder chtěl od projektu odstoupit, tak se Josse uvolil, že ten jeho úkol dokončí. Následovaly teda dotáčky těch scén, které Josse Whedon přepisoval. Producenti tvrdí, že to bylo zhruba 20% filmu. Takové ty katastrofické zákulisní zprávy samozřejmě hovoří o tom, že toho bylo podstatně víc, třeba i půlka filmu. Pravda nejspíš bude tak někde na půl cesty, jak to tak obvykle bývá u podobných situací. Následně propagační kampaň pokračovala v plus minus stejném duchu jako do té doby. Josse Whedon naprosto mlčel, nikdy k filmu neřekl ani slovo, na rozdíl od Zacka Snydera nezdílel obrázky z natáčení, nepředkládal svoje názory, asi opravdu bylo vidět, že to není jakoby jeho film, není to jeho tvůrčí vize. Je tam opravdu jako najatý řemeslník, který se snaží nějakým způsobem celý ten snímek dokončit. Ještě těsně před premiérou se objevila zpráva, že studio trvalo na tom, že film bude mít maximálně 2 hodiny. Nakonec má tedy 119 minut. Nevíme, ve kterou chvíli tenhle ten diktát vlastně přišel. Jestli už od začátku se scénář psal s tím, že film bude mít 119 minut, anebo jestli byl natočený zase nějaký, řekněme třeba 3-hodinový film a najednou studio přikázalo, že se to musí sestříhat na 2 hodiny. To nevíme. Z toho, jak ten film vypadá, bych se klidně přikláněl k té druhé variantě. Každopádně tedy tohle se všechno stalo před premiérou, premiéra se přiblížila, najednou jsme se dozvěděli, že američtí novináři nesmějí o filmu ani tweetovat. To vždycky zavání průšvihem, nějaký takovýhle oznámení. Recenze se směly zveřejnit až vlastně den před premiérou, to zavání ještě větším průšvihem. Pak ty recenze teda přišly, byly takový, řekněme, 50-50, někteří novináři se snažili nasadit odvážnou tvář a tvrdit, že to je nový začátek pro DC, tvářit se optimisticky, jiní naopak mluvili o tom, že je to pořád to samé, možná ještě horší a v podstatě všichni se shodovali na tom, že na tom filmu je vidět, že ho dělalo několik různých tvůrců. No a pak jsme ten film konečně měli možnost vidět my tady v Česku. A dopadlo to, jak to dopadlo. Za sebe se rozhodně přikláním naprosto jednoznačně k názoru, že na tom filmu je vidět, že ho dělalo několik různých tvůrců. Ten snímek je roztříštěný, je to sled scén, které jsou velice často zbytečné, které jsou tam navíc, které jsou tam v pořadí nahodilém, které by šlo naprosto libovolně změnit a bylo by to úplně jedno. Ten film má asi 5 různých začátků, každá ta postava je tam znovu představovaná. I když jsme viděli ty předchozí filmy, pravděpodobně většina z nás, ale chápu, je to prostě komerční produkt, kde je třeba to všechno nachystat tak, jako kdyby jste počítali s divákem, který jde do kina vůbec poprvé. OK, dobrý, beru. Ale proč ty představovací scény byly tak odfláklý, to asi nikdo vysvětlit nedokáže. Wonder Woman je ve svojí představovací scéně jakoby naprosto marná, trapná, je tam zahozený všechno to, co se tak pracně budovalo v tom jejím samostatném filmu. Batman je zase jenom temnej a nic víc. Flash, ten tam tak jako rychle proběhne. Aquaman, no, zatím ho vidíme prostě jako takovýho podvodního drsňáka. Victor Stone, alias Cyborg, je prostě takovej depresivní mladý muž, lomeno robot, což je pochopitelný asi, když se z vás stane robot.
No a tato Superman je zatím mrtvý, čekáme na to, až se oživí, protože všichni víme, že bude oživený. Má to fungovat v tom filmu jako překvapení, ale žádný překvapení to není. Už na konci minulého filmu se samozřejmě hnula ta hlína, potom byl Superman na plakátech a tak dále. Takže jako jo, to je, no, trošku teď jsem se poprvé do toho zamotal, ale to je teda opravdu k té počáteční struktuře toho filmu. Jako takovej ten příběh je relativně jednoduchý, je přehledný. Rozhodně se tady neděje to, co se dělo v Batman vs. Superman, kdy to vyloženě nedávalo smysl, to jakým způsobem takový ten překombinovaný plán Lexe Luthora v tom filmu měl nějak jakoby fungovat a my jsme ho měli společně s Lois Lane až detektivním způsobem sledovat. Nic takového tady naštěstí pro boha není, nikdo na to není zvědavý. A je to dobře, že se na tohle to vykašlali, ale daň za to je naopak, že ten snímek je opravdu jednoduchý, primitivní, jdeme od action scény k action scéně, mezi tím si občas trošičku popovídají, nestíhá se ta týmová dynamika vytvářet tak do hloubky, jak by u takovýhleho snímku bylo žádoucí, nestíhá si to opravdu sednout, chybí jakýkoliv drama, chybí čas na jakékoliv prokreslení hlavního záporáka. Nic takového v tom filmu není, je to opravdu, je to videohra, kde sledujete ty akční rubací pasáže, občas proložený nějakou cool neherní sekvencí, kdy ty postavy si v pěkných záběrech popovídají o tom, kam pojedou do dalšího levelu. Tohle ten film opravdu jako je. To videoherní přirovnání funguje i na jiných úrovních. Funguje podle mě, nebo platí v akčních scénách, naprosto jednoznačně. Ty postavičky jsou nehmotný digitální paňáci, který všichni umějí poskakovat sem a tam bez jakýchkoliv nároků na zákony fyziky. A i když s tímhletím počítáme, dejme tomu u těch nadlidských postav, tak platí to i u Batmana, který v dialogových scénách ho bolí všechno, sotva kulhá, ale jakmile je akční scéna, tak prostě poskakuje samozřejmě sem a tam, dostane pěstí od nesmrtelného mimozemského poloboha, skoro nic to s ním neudělá, že jo, to je prostě klasika. Dobrý, ale jako jsme v komiksovém filmu, tak až tak by to nevadilo, kdyby se ten film místy netvářil zase tak hrozně vážně. Podle mě se nemůžete tvářit vážně, když máte ve filmu vysmátýho Flashe, totálně namistrovanýho Aquamana, do půl těla slečenýho chlápka, který prostě pije lahve whisky na ex a surfuje na vlnách a to prostě nejde. Tam musíte nacpat nějakou nadsázku nebo se naopak vykašlat na všechny ty rádoby cool komiksový momenty a uzemnit ten film opravdu hodně, uzemnit to na úrovni Christophera Nolana. To jsou dvě cesty, které fungují. Cesta uprostřed není, neexistuje, pokouší se o to Zack Snyder a ty výsledky jsou hrozný. Když teda půjdeme dál, tak vidíte, to je přesně to, o čem jsem mluvil, abych zbytečně neblábolil. Pojďme teda asi na postavy. Už jsem to naznačoval v tom krátkém videu s těma prvníma dojmama, jednoznačně nejlepší Ezra Miller, The Flash. Těším se na jeho samostatný film. Ezra má charisma, Ezra má komediální timing, jakoukoliv stupidní hlášku mu scénář trká do pusy, on si s ní poradí, on je schopnej ten vtip prodat jako vtip. Nepůsobí to směšně, ale vtipně. Má výbornou mimiku obličeje, prodává tu postavu jako skutečně nervózního, roztěkanýho muže, u kterého vidí, že chviličku neposedí a je nabitej energií, je nabitej chutí pomáhat a zároveň naprosto neví, co si počít s těma svýma schopnostma. Super, tohle funguje. Kéž by byl nějak líp zapracovaný do té týmové dynamiky. Je tam několik momentů, kdy to vypadá, že mu Batman bude mentorem, ale pak v dalších scénách už se k tomu zase film jakoby nevrací, protože samozřejmě na to není čas, jak už jsem zmiňoval, ta struktura toho filmu neexistuje. Batman je pořád prostě zabručený. Batman, upřímně řečeno, nechápu, proč pořád musí mluvit tím svým batmanovským hlasem, i když je jenom mezi svýma kamarádama. O to víc to potom působí prostě divně a legračně. V sále prostě byla řada momentů, které neměly být vtipný a lidi se smáli, protože to prostě je směšný.
Samozřejmě ten Batman tady navlíká spousta takových těch skvělých udělátek. Myslím si, že je to víc úlitba komiksovým fanouškům, než aby to mělo nějaký skutečný opodstatnění. Občas je tam takový ten wallpaper moment, kdy se díváte na tu jakoby velkou krásnou kola s těma hrdinama, no dobrý, Batmanovi tam krásně zavlaje plášť, ale jakoby co z toho, když nerozvíjíme žádným způsobem jeho charakter, to prostě tohle je škoda. Wonder Woman tady pohnojili, co mohli, vzhledem k tomu, jakým způsobem byla nádherně ta postava vybudovaná v samostatném filmu. Tady je často ta postava rezignuje na vykládání starých bájí o tom, co tenkrát ten záporák Steppenwolf tady dělal před lety a co dělají všechny takové ty blbosti jako mateřský krychle a tak dále. Prostě bla bla bla. Jo, tohle všecko je jenom vysvětlování a zase vysvětlování. Pokud Wonder Woman nevysvětluje, tak má být stylová v akčních scénách, kdy se tak mezi sebou trošičku tluče. Pravděpodobně takový ty přístupy Josse Whedona a Zacka Snydera, když v některých scénách opravdu vidíte, že Wonder Woman působí tak jako majestátně božsky, kamera snímá hlavně její tvář, její úsměv. No a pak jsou tady takové ty scény, kdy ve slow motion sledujeme, jak někde prostě projíždí její zadek, že jo. Tak tyhle ty dva přístupy, chápu, že jsou asi fanoušci, kteří se chtějí koukat na její zadek, ale myslím si, že ten přístup, který známe z Wonder Woman, je poněkud důstojnější a dospělejší, takže prostě škoda, že se k tomu ten film vrací jenom někdy, že se Justice League k tomuhle tomu přístupu z Wonder Woman vrací jenom někdy. Ray Fisher jako cyborg, tam si myslím, že byl ohromný potenciál. Ten kluk je v depresi z toho, že ztratil svoje lidství, má robotické tělo, nasává prakticky non-stop informace z celého lidského internetu, nebo já nevím, odkud všude ještě, nejspíš i z té mateřské kostky vesmírný, neví naprosto, co si s tím vším počít. Je tam hrozba toho, že by mohl být nepřátelským špionem, to se dál nijak nerozvíjí. Vypadá tam, že by mohl navázat zajímavý přátelství s totálně empatickou Wonder Woman, to se taky dál nijak nerozvíjí, protože zase na to není čas, musí se jít do akce, hurá, hurá, hurá. Aquaman mluví s rybama, jezdí na vlnách, je ve vodě, je stylovej, říká hlášky, je to velký bro, je to velký dude. Jason Momoa má charisma, takže to vypadá, že do budoucna by to snad mohlo dopadnout. Tady v tom týmovém pojetí je to jenom prostě takovej hláškař do party. Superman je hroznej. To, jakým způsobem byl oživený, je podle mě směšný. Je to gumový paňák zase. Snažil jsem se sledovat, kdy uvidíme takový ten jeho pověstný digitálně umazávaný knírek, protože jak jistě víte, Henry Cavill už ty dotáčky dělal v době, kdy už točil úplně jiný film, u kterého musel mít na tváři knír, ten knír nešel tím pádem oholit a digitálního kouzelnici ho museli dodatečně z té Justice League vymazávat, což je jako úsměvný samo o sobě. Řada kritiků mluví o tom, že je to v tom filmu jakoby vidět, že má část tváře digitální. Já jsem si spíš teda všiml toho, že Superman je velice často digitální celý, protože samozřejmě vykonává celou spoustu nadlidských úkonů, který jsou prostě i nějakým lidským kaskadérem na lanech jenom velice těžko proveditelný, proto se to řeší tou digitální postavičkou a máme tam prostě digitálního pinduláka, který všecko oblítá, zařídí a tak dál. Lois Lane, podle mě naprosto hrozná v tom filmu, jenom proto, aby uklidnila rozhuřenýho Supermana. Jinak veškerý ty dialogy s Martou jsou takový jako pseudosentimentální blábolení, který ten film brzdějí, táhnou ho ke dnu. Vůbec to tam nemuselo být. Samozřejmě potom by působilo divně, že Lois jenom přišla zkrotit Supermana a jinak by neudělala nic jiného. OK, takže museli vymyslet nějakou divovou linku. Ale měli vymyslet jinou. Tadle prostě se nepovedla. Alfred je pořád super, výborný nahrávač pro Batmana, je tam cítit nějaký takový to
lidství v něm, že se snaží z mástra Bruce zachránit nějakou tu jeho podstatu, ještě ty poslední zbytky člověka, který v něm zbývají, ale moc prostoru samozřejmě na to tady taky nebylo. No a pak tady máme záporáka Steppenwolfa a to je gumovej paňáček, to je Ken od Barbíny, který ležel někde na oddělení popálenin, oni ho takhle vytáhli z toho oddělení popálenin a šoupli ho do filmu. Takhle vypadá, takhle chodí, je velký, je digitální, říká prázdný fráze o tom, že prostě přišel zničit svět, motivaci nemá žádnou, když má o svý motivaci mluvit, tak řekne, vy smrtelníci byste to nepochopili. Super, tak opravdu jo, tohodle toho se máme nějakým způsobem bát, nebo mu třeba tajně fandit, nebo z něj mít jakoukoliv emoci, to asi těžko. Tohle je prostě videoherní boss. Opravdu se tak i pohybuje v jednotlivých scénách, kdy je větší než všechny ty ostatní postavy, má veliký kladivo, lomeno, sekírku, kterou tam jako bouchá a vyvolává z nějaký rázový vlny. Je potřeba mu tu sekírku vyškubnout z ruky. Prostě opravdu videohra. Videohra největší, maximální, má obrovský armády těch svých parademonů, který jsou taky jako naprosto nevysvětlený, k ničemu, o ničem, nezajímavý. Ale i když má tyhle ty obrovské armády, tak stejně si většinou všechno nakonec zařídí sám, všude se tak nějak teleportuje, nevíme, proč v jednu chvíli se může teleportovat, proč v jinou chvíli se nemůže teleportovat. Je to všechno prostě naprosto jedno. A když se tohleto všechny ty postavy a motivy jakoby dají dohromady, tak ten a tak nějak si rekapitulujete to, o čem ten film vlastně je, tak to je tak prázdný, tam není nic, ty postavy jdou opravdu se snaží zastavit toho Steppenwolfa, aby nedostal všechny tři kostky, tak přijdou na to, že jediným způsobem, jak to udělat, je dostat naživo zpátky Supermana. A to je vlastně všechno, co v tom filmu je. Jakmile dostanou toho Supermana zpět mezi živý, tak je jakoby vyřešeno. A jenom se čeká na to, až se Superman uráčí zvednout ze zadku a přidat se k boji. Ti hrdinové tam dostávají neuvěřitelným způsobem na prdel, totálně toho Steppenwolfa jakoby nezvládají a pak přijde Superman a všechno jim vyhraje vlastně sám. Ještě se tak jakoby samolibě usmívá, tak jsem tady, tak já to teda zařídím. V tom minulém filmu Batman vs. Superman, tam alespoň jsme v té závěrečné bitvě viděli nějakou tu spolupráci těch hrdinů, že opravdu byli tři a bylo potřeba všech tří k tomu, aby zvítězili. Nějak si pomohli, zkombinovali svoje přednosti, zvítězili. Tady ne, tady prostě náhodně se tam tak nějak komíhají, zdržujou ho, pak ho zabije Superman, nebo vyžene Superman. OK, skvělý. To, opravdu takhle si myslím, že se film jakoby dělat nedá. Tím, že ty jednotlivé scény nejsou úplně špatný, tak je to docela zábavný tu a tam, když ty postavy hláškujou, nebo když některá ta scéna akční je relativně slušná. Ale to, že je ten film v některých momentech oddělený docela jakoby slušnej, že je na nějakých, dejme tomu třeba 7 z 10 v nějakých třeba 40% filmu je ten film třeba na 7 z 10 a říkáš si, jo, to je dobrý příslib, to je dobrý náznak, tak to ještě jakoby neomlouvá všechny ty ostatní pasáže, které jsou hrozný. Už vás nebudu dál snad zatěžovat tímhle tím svým hejtem a rantem, už jenom připomenu tu scénu s Amazonkama, která to podle mě všechno prostě potrhuje. Tam je podle mě vidět, že jsou to totální dotáčky, totálně zájem těch filmařů. Vypadá to jak z digitálního seriálu 10 let starýho, celá ta scéna s Amazonkama, do který někdo ty postavy tak jako neuměle naklíčoval. Zase, když si to porovnáte s tou úvodní scénou s Amazonkama z Wonder Woman, Nebe a Dudy, tohle to bylo prostě hrozný, totálně to ten film vystihuje. Jsem rád, že končí éra Zacka Snydera, že se snad konečně pohneme dál k Wonder Woman 2 od Patty Jenkins, k samostatnému filmu s Flashem, který prostě je výborný v podání Ezry Millera. Tohle všechno je příslib do budoucnosti. Tenhle ten styl, jakým se to dělalo doteďka, takový to plácání 5. přes 9, to prostě ať se na mě fanoušci těhle těch filmů nezlobí, ale já na to teda opravdu zvědavej nejsem. Pokud máte nějaký jiný, třeba pozitivnější názor, vyjádřete ho v komentářích. Ode mě je to v tuhle tu chvíli asi už úplně všechno. Myslím, že jsem se vynadával dost. Mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a ahoj.